V předchozím videu jsme si ukázali, jak vytvořit seznam učitelů. Aby bylo možné efektivně komunikovat s žáky pomocí portálu FRED, je nutné vytvořit třídy. Založení tříd a přiřazení žáků je obvykle v kompetenci správce FREDa. Zároveň je nezbytné, aby si žáci z takto vytvořených tříd aktivovali své žákovské účty. Pokud nebudou jejich účty aktivovány, nemohou vyučující s žáky komunikovat. Kromě správce FREDa mají možnost vytvářet třídy a přidávat do nich žáky také vyučující s oprávněním správy tříd. Mějte prosím na paměti, že třídy v seznamu tříd vidí kromě správce FREDa také všichni vyučující vaší školy, kteří mají povolenou správu tříd. Ani správce FREDa, ani žádný z vyučujících s povolenou správou tříd by neměl v žádném případě již vytvořené třídy mazat, aniž by tuto skutečnost neprobral se svými kolegy. Může to vést k situaci, kdy budete muset v celé škole začínat opět od začátku. To znamená, že budete muset opět vytvořit nové třídy, k nim přiřadit žáky, ti si budou muset účty opět aktivovat a tak dále. Přiděláte práci nejen sobě, ale i svým kolegyním a kolegům. Nyní si ukážeme, jak vytvořit seznam tříd. Vyplníme aktuální roční třídy, například 9. třída, počet let studia 9. Textový dodatek je určen pro vaše vlastní označení třídy, například ABC, klasicky případně nějaké slovní označení. Třída 9B Mokrovou si byla založena. Vidíme ji v přehledu seznamu tříd, které byly doposud na vaší škole vytvořeny. Jen pro jistotu ještě jednou upozorňujeme, abyste v žádném případě nemazali již vytvořené třídy, aniž byste se poradili s kolegy. Teď do třídy 9B Mokrovou si přidáme žáky. Existují dvě možnosti. Tou první je přidání žáka ručně. Druhou možností je pak hromadný import žáků pomocí předpřipravené XLS šablony. Tu využijete, pokud máte k dispozici seznam žáků v podobě jméno a příjmení v samostatných slovcích. A následně ho nahrajete do FREDa. Zde vidíte seznam žáků s neaktivovanými účty. Žáci provedou aktivaci na webové stránce www.aktivacefred.cz pomocí svého aktivačního jména a čtyřmístného PINu. Přihlašovací jméno a PIN můžete předat žákům nebo rodičům například e-mailem, SMS zprávou, pomocí aplikací WhatsApp, Messenger a podobně, případně můžete použít funkci Print Screen. Dokud nebudou všechny žákovské účty dané třídy aktivovány, neměli by vyučující zadávat v takové třídě příspěvky a úkoly, neboť se žákům s neaktivním účtem nezobrazí. Jakmile žáci či rodiče provedou aktivaci žákovských účtů, zobrazí se vám takto aktivované účty v seznamu žáků. A máte hotovo.